Dámy a pánové, dneska se otevřeme 10 těchto pátý krabiček. Takže jdeme na to. Prosím, ať mi padne něco dobrého. Takže, prosím. No, takže, tak. Please. Pojď. Když se nemodlíte, mě je to jasný. Modlejte se. Tak. To se modlil málo. Teď to padne. Nebo možná ne. Teď to cítím v kostech. Ne, necítím. Teď to cítím. Tahle krabička bude posvátná. A ta další taky bude posvátná. Věřím tomu. Možná ne. Takže. Víš, už jsem měl něco tady. A držte palce. 3, 2, 1. Padne něco mega dobrýho. Cítím to v kostech. Teď v žilích a všechno možný. Cítím to. Taky jo, super. No to lepší nemohlo být. Tohle je taky drobka. Teď věřím, že padne něco mega dobrýho. Už to sere, ty 4 stropy a tam nic není. No. A teď něco padne dobrýho. Sleduj. Koukej. Tak, to jsem určitě viděl. Jo, něco co muselo. Tak čau.